únorové odpoledne 1970 jsme na Jungmanově náměstí v Praze. Na místech, která jen zdánlivě nesouvisejí s únorem 1948. Loni v srpnu tady příslušníci lidových milicí byli ve velmi těžké situaci. A právě na tato místa jsme pozvali dva z nich. Tak vidíš, Ládio, dneska je tady hezký rouch, takový normální život. Václavu Krauzovi se nevzpomíná právě lehce. Myslím, že nám nebylo dobře ani tobě, ani mě, ani celému tomu našemu kolektivu. Já si na to teda, Vašku, moc dobře vzpomínám, co tady tehdy bylo to 20. srpna. Ladislav Mikeš tady byl také. Moc dobře nebylo. Když si vzpomenu, jak to tady vypadalo, tady byla ta převrácená ještěvka, tady byl ten převrácený traktor, tady byl ještě nějaký to bednění, taková nějaká ta barikáda udělaná, která tady měla zabránit tomu provozu. Když si vzpomeneme, kdo tam mezi těma lidma, mladýma byl, že to byli mladí lidi sice, ale taky svedení, ale taky to byli lidi, kteří tady byli stažení z celé republiky, byli mezi nimi i ty kriminální živly. Když já si vzpomenu, že na nás začali házet těma dlažebníma koskama a že tady nás potom bylo několik zraněných, myslím, že asi šest tehdy, že jo? Šest. Ano, takhle to tady vypadalo loni v srpnu. Dívejte se dobře. Sotva zletilí, rozbíjeli a ničili, co jim přišlo pod ruku. Ohrozili i životy. Situace začala být vážná. Je pravda, Láďo, že jsme měli zbraně, ale rozkaz jasně zněl tyto zbraně nepoužít. Naopak naše snaha byla, abychom všechny lidi vyzývali ke klidu a k rozchodu, aby konečně toho nesmyslného řádění už byl konec. Ladislav Mikeš a Václav Kraus jsou poctiví pracovníci. Tátové od rodin dávají svůj volný čas společnosti. Mikešova jednotka odpracovala od srpna v Kladenských Hutích už 380 hodin. Vraťme se však k únorovým dnům před více než 20 lety, k únoru 1948. Vrcholil boj o další existenci socialismu u nás. Nepřátelé usilovali o zvrat, o zrušení znárodnění a dalších sociálních vymožeností. Ministři tří stran, Národně socialistické, Lidové a Demokratické strany, aby vyvolali vládní krizi, podali demisi. Podařilo se však to, co nepřátelé socialismu zamýšleli. Převážná většina pracujících plně podpořila návrh komunistické strany. Bezodkladně přijmout demisi a doplnit vládu novými členy. Tehdy ráno 21. února zaplnilo Staroměstské náměstí na 100 000 pracujících. Chceme tuto krizi řešit ústavně, demokraticky a parlamentárně na základě široké národní fronty představující všechny vrstvy pracujících ve městech i na venkově. Navrhujeme, aby za odstoupivší ministry byla vláda doplněna novými lidmi, kteří zůstali věrní původnímu duchu Národní fronty, jak se tato vytvářela ve společném boji proti cizáckým vetřelcům a ve vítězné Národní revoluci. Také sjezd závodních rad 22. února se plně postavil za přijetí demise, za další znárodnění průmyslu a za pozemkovou reformu. Sjezd prohlašuje. Žádný rozvrat nepřipustíme. Jsme pevně odhodláni učinit rázný konec všem reakčním piklům, spekulacím na pravicové puče, špionáži i jiným vlastizrádným rejdům. Nestrpíme rozvratnictví a sabotáž ani ve vládě, ani v parlamentě.
Tehdy se ozbrojilo dělnictvo na ochranu svých závodů. Ustavovaly se lidové milice. Václavské náměstí, 25. únor 1948. Krize vrcholí. Napjatou situaci řeší přímo u tehdejšího prezidenta republiky Edvarda Beneše představitelé komunistické strany Československa Klement Gottwald, Antonín Zápotocký a Václav Nosek. V plném souladu s ústavou. Prezident Beneš nakonec sám jmenoval novou vládu obrozené Národní fronty. Vládní krize, která byla vyvolána nepřáteli socialismu, skončila vítězstvím pracujícího lidu. Ještě ten večer vyšly jednotky lidových milicí ke své první veřejné přehlídce. Slavíme 25. výročí osvobození naší vlasti. Svůj podíl na tom, že žijeme a pracujeme v socialismu, mají i lidové milice. Jejich řady zpevnili, zpevnil i jejich svazek s příslušníky naší lidově demokratické armády. Ve stovkách našich závodů a podniků oblékají příslušníci lidových milicí stejnokroje. Není to hra, je to nutnost. V systému obrany našeho státu mají lidové milice své přesně vymezené úkoly. Proto hlasy, které žádali jejich zrušení, byly hlasy nezodpovědné. Zrušit lidové milice by znamenalo oslabit obranu naší země. Lidové milice jsou připraveny. V případě nepřátelského útoku splní svůj úkol. Je to úkol odpovědný, úkol záslužný.